He didn't plug it right into the electrical. Ahoj, ahoj, vítám vás u hry Minimetro. Je to vlastně strategická hra a o náplní práce už se dozvídáte přímo z názvu. Je to dobrá hra, na druhou stranu jsou tu určité, no, sami uvidíte. Takhle udělám tak. Ne, já to chci vzít. Tak. Toto bude velice složité. Hrajeme na normální mod, tudíž nám tu tady každý týden hodí nějakou soupravu nebo nějaké vylepšení. Už máme převezeného prvního cestujícího, což je skvělé. Červená linka jezdí stále mezi dvěma trojúhelníky. Teď už mezi třemi trojúhelníky, to je skvělé. Jo, vypadá to úplně příšerně. Navíc jsem musel spotřebovat tunely, které máte na příděl. Z začátku dostanete tři, potom můžete dostat víc. Tak teď aspoň se něco děje, konečně. Kolečko. Dobře, takže to uděláme takhle. Tak, toto se zruší, bude jenom tato část a bude to pokračovat tam. Já sice nejradši zdvojuju, nebo potom teda i třeba strojuju stanice, ale teďka to musím dělat takhle a už můžu použít tunel. Toto je úplně nejhorší, co se mohlo stát skoro. Jinak začali jsme v Londýně, takže toto je Temže, ale později tam jsou i další města, a třeba myslím, že tam je Osaka a je tam Shinkanzeny tam jsou. Ale teď zpátky do Londýna. Máme tu další stanici, zajímavé, na modré jsou samé kolečka, na červené samé trojúhelníky, to se mi vůbec nelíbí. Dobrý, dostáváme vlak a můžeme si vybrat jestli linku nebo vagón. Zatím se nám víc vyplatí ten vagón, ten umístím na červenou a jeden vlak dám na žlutou tím směrem. Protože žlutá nám to spojuje i s... No, to nepůjde. Ne, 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 ne. Takhle. Ať nám nějaký tunel zbyde. Aspoň. Ale jestli teďka bude prostě čím dál tím víc na té straně, nebo tam, kde se prostě musím dostat pomocí těch tunelů, tak to budu v háji, to budu pořádně v háji. Zatím jsme přepravili, no teď už to bude 60 cestujících. Super, stanice se nám objevila přímo na lince. I to se může stát. Já bych potřeboval takhle. Jo, takhle to jde. Teď už je na červené, aby byl čtverec a bude to v pohodě. Ale ne. Tam jiná linka nemůže, než červená zatím. Samozřejmě pokud v neděli nedostanu novou linku.
Bych byl radši, kdyby to bylo kdyby na téhle straně se dělaly nové stanice. Já si tam protáhnu tu žlutou. Ano, a modrou dám. Modrá nepůjde sem do tohohle čtverce, ale do tohohle. Páni, tolik jich chce do trojúhelníku. Tak. Pojďte ještě kousek. Tak, vlak. A můžeme si vybrat terminál nebo linku, a to si vyberu terminál a umístím ho asi. No, asi tady, hele. To znamená, že se tady zvýší kapacita, i když jsem to možná měl dát spíš sem. No, a teď nastává ta zajímavější část, kdy se nám tu neobjevují jen klasické trojúhelníky, čtverce, kolečka, ale i třeba pětiúhelník tady je. A začnou se objevovat další. Myslím, že tam je nějaká výseč nebo tak nějak. Pak jsou tam ještě hvězdičky a tak. No, budu rád, pokud zvládneme připravit 500 osob. Toto je fakt jako hrůza samé trojúhelníky na červené. Budu muset posílit červenou nějakým způsobem. Nej vytvořit ještě jednu linku. A to bych potřeboval potom teda dva vlaky. Si děláte srandu, ne? Červená jen po kolečkách a trojúhelnících až teda do toho pětiúhelníku. A tady se nám začíná tvořit problém na čtverci. Asi hodím na červenou druhý vlak, protože červená bude nejvytíženější za chvilku a bude tam problém. Určitě. Na žluté ale je trojúhelník, proč to tam teda ta žlutá nechává? Úplně nechápu. Tady už nám modrá dělá problém. S tím terminálem jsem si měl počkat. Teď ani tunel nepotřebuji, spíš potřebuji vagón. A na červenou ještě jeden vlak. Červená je nejdelší a má toho nejvíc tady asi. Nejvíc problémů, protože tady prostě není čtverec, samé kolečko, trojúhelník nebo. Ještě bych tam mohl stočit žlutou. Modrá má taky problém, tak já tam možná tu jednu červenou soupravu přesunu na modrou. Když jsem sem protáhl žlutou, tak to bude v pohodě. Ne, ty tam zůstaň, ale toto jsem tam chtěl dát. A červená už má taky čtverec. Tak. Navíc může sem, stejně tak modrá. Ale už aby byla neděle. Protože v tom případě dostanu další možnost, jak se s tím tady vypořádat. Je to tady. Tolik lidí vystupuje prostě v trojúhelnících. To
to ještě není takový problém, ale toto místo je problém. Dobrý, se vyřešilo, teď zase žlutá, tak trošku nestíhá. Vlak? Vagón. Vlak na červenou, vagón na žlutou. Tak. Červená to snad bude zvládat se třemi soupravami. Zatím jsem si nevzal žádnou další linku, protože ta je mi teď k ničemu. Teď hlavně potřebuji udržet stávající stanice, abychom se dokázali dostat zhruba na těch, řekněme, 500 cestujících. A toto už se mi opravdu nelíbí. Musím tam protáhnout modrou. Lidi je čím dál tím víc v těch stanicích, to není dobré. Ještě jsem tady udělal ten terminál. No takhle. Dám mi tu červenou do té stanice. Tak pojďte, aspoň těch 500 zvládněte. Můj rekord je 900 lidí. Tady v Londýně. Ale doufám, že těch 500 zvládneme, protože nám na to zbývá pouze 0. Teď už jsme na 500. A další. Ale za chvilku už bude zase neděle a pokud to do té doby vydržíme, tak bych si tady dole mohl udělat novou linku. Což by začínala tady, šla by sem, sem, sem a na ty všechny místa. A už tu máme hvězdu. Nejhorší je asi vždycky se dostat do těch čtverců. Protože těch je vždycky skoro nejmíň. Nejmíň je většinou tady těchto těch speciálních, ale skoro všichni chtějí vždycky do čtverce. Nemůžou. Vlak? Terminál, dobře. Vlak hodím... No, asi na žlutou. Tady hodím modrou, červenou a přemýšlím, kde udělat terminál. Terminál asi udělám... No, s terminálem počkám, tam, kde bude moc lidí. Ale zatím to vypadá docela jako udržitelně. I když od těch původních tří stanic tady těchto těch jsme se posunuli hodně velký kus. Tak toto už začíná vypadat opravdu těžko zajetitelně. Na červené jsou tři vlaky. Na modré dva. Na žluté taky dva, ale zatím to zvládají teda sice těžko, ale zvládají to. A toto bude největší problém asi. Obávám se. Nejvíc lidí se hromadí tady, tak tady dám terminál. No a jestli se mi to vymstí, tak budu vědět, že to bylo... Že to mohlo být jinak, no. Tak. Červená. Jim jedna část modré. Proč tam? Jo, může tam.
Tady to bude trošku problém. Abych tu žlutou zase mohl spojit dohromady, to by bylo super. Ale... No, přes tuhle a spojím je dohromady. Vlak a linku. Tak. Takže linka bude začínat. Tady bude... Bude... Já nemám tunel. Tady to žlutá musí končit. A tady tahle tam může jít sem. Protože já tady potřebuji udělat novou linku. Která bude ulehčovat těm ostatním. No tady máme problém. Naštěstí tam můžeme protáhnout červenou. Tak. Modrá vlastně začíná a končí kousek od sebe. Tak lidi už se tady začínají pomalu uklidňovat. Což je dobře. Protože už tam se dostali ty vlaky z jiných linek. Tam bude zajíždět jenom modrá, jo. Páni. Takhle to zvládnem se dostat i na 1000. Ale těch lidí už je fakt jako hrozně moc. Některé ty stanice už to opravdu nezvládají. Tak. Vypadá to jako špatně provedená socha nějakého známého malíře. Socha malíře. Jo, já jsem fakt dobrý. Tak. A už to vypadá dost špatně. Některé místa jsou úplně přeplněné. Proto jsem potřeboval novou linku, proto jsem si nemohl pořídit, myslím, že tam byl zase vagón na výběr. Ale to už je v pořádku, teď je zase problém tady. A tady. Nově udělaná zelená linka sice odlehčila těm stávajícím, ovšem přesto to pořád nejde zvládat. Myslím, že jedna z těch dvou stanic mi to ukončí. Dobře, tak možná ani jedna, možná to bude tahle a možná tady budeme ještě dlouho. Protože právě jsem se zachránil znovu. To je hodně špatná. Nějaká malba nějakého surrealistického malíře, tohle z toho. Spíš než mapa metra. A vidíte, potřeboval jsem jenom 3 tunely, aby to fungovalo. Jo, tady bude problém, tady je problém, tady je problém, ale... Světle modrá nám to zachraňuje. Už je zase neděle. Páni.
Ne, já už to dlouho to nevydržím. Vlak. Linku. Bez tunelu, no tak jo, no, jde to. Jde to, neříkám, že to nepůjde. Růžová linka. Ale tady bude konec, jestli tam za chvilku nic nepřijde, tak tam to skončí. A už i tady na terminálu je problém. Tak jo, je to tady. 57 dní, 1382 cestujících. Můžeme pokračovat na konečném režimu, a nebo se přesuneme do menu. Příště nás bude čekat Paříž, následně New York a Berlín. Doufám, že se vám to líbilo, doufám, že se vám celá ta hra líbí, ještě vám něco potřebuji ukázat. A to je noční mod, který vypadá takhle. A budu se na vás zase těšit u dalšího videa ze hry Mini Metro. Takže se mějte a ahoj!